Lidi, já jsem Jack, toto je Elza. Dneska budeme bojovat proti Stínovi. Nevíme, kolik je silný, protože jsme nikdy ani nebojovali. Si připravíme, Elzo? Jo. Jdeme! Dobrý den, Elzo a Jacku. Dobrý den. Dobrý den. Chcete mě zabít, že? Jo. Ale nemůžete. Já jsem teďka silnější. Nemůžeš. Teď já to trefil. Elzo! Elzo, ty jsi jakože jsi nemocná. Elza je nemocná, protože už Stín trefil. Musíte ho podhlídat. Aby nebyla zlý. Ty zatím můžeš mluvit chvíli s nima. Já budu bojovat. Ale nebuď tak blízko, ať vidí mě. Ne, takto, posuň se, ať ti vidí jenom půlku hlavy. Au. Lehni si. No tak a no tak. Počkej, musím to spravit. No aha. Tak se, ať se ti vidí jenom půlku těla, no? Jenom to. No tak. Myslím, že... Už dost mluvení. Ale nemluvila jsem vůbec. A moje zuby nejsou tak dobré. Vůbec. Torpédo! Já nemůžu jenom zabít moje lidi, že já nemůžu ani vůbec zabíjat naše královny. Teď jsi zdravo. Wow, pozor, Elzo! Já jsem tě jakože spustil dole a tebe to netrfilo. Ani mě. Ne, jakože ne. Jsi v pohodě. Nemůžu bojovat sám. On je moc silný. A ten tablet pořád padá. Jo. Tak. No, můžeme. Teď! Pozor! Jsi v pohodě. Toto je jakože ta od něho střílet. Teď je sklo, nebo co? Pamat! Co? Cože? Kolik moc aut? Vidíš tam? Ty jo! Pozor! Pozor, Ještě jenom 30 levelů. Dole! Jdeme se. Stella, jde to na tebe. Ja sam tipom tomu oko neko. Pogodit ćete. Čuo? Da! Tohle je konec videa. Ať odletí, mu spadne hlava. Konec videa. Má pravdu, to
to je konec videa. Jo. Jo, tak jo, jestli se vám tento video líbil, tak doufejme, že dáte like. Jestli dáte teda moc lajků, tak budeme se snažit točit ještě několikrát. Ahoj! Ahoj. Jo, ahoj Jackové a Ječky. Ahoj. Ahoj holky Jackové a kluci Jackové. Ahoj! Ahoj. Ahoj všetkým lidám. A ty Lidám. řekni No. papa, Papa. všetky Elzy. Papa, všetky kluci. A Elzy. Papa a všetky Elzy. Jo, tak ahoj! Já jsem Jack. Já jsem Eva. Já jsem Jack.